Nie mnie wpuszczała, coś powtórzyły. Dzik na to, dzik! Dzik! Skąd mi zjadł chlapun? To co to za płatku? Są co uskać i co? Amerykański tata. Pipina! Pipina! Co je? Co je, laćka mamowa? Dej tej pis, rychle. Pik, pik, tato, pik, tajaliczko. Co je? No. No. Nie, przystań! No. Co widzisz? Chodem. Ježiště bůh. Nic moc, mám děsnej zlatý. Nechala jsem Aidena. Udělal hroznou věc, ale i to pochování mi ukázalo, že to není muž. Už dejte jí napít, už nemá náladu, jaj. Ona chce brum brum brum. Dejte jí brum brum brum. Ale... Co? To je... Kuba moje kratna. Čikýlka tatova je tady, čikýnka. Čik, čik, tato, kup. Co je, mamo? Zase si leží na uchu, dík. Zase budu mít uši po tatovi. Mamova, láska. Jsi mamova, láska. Ano. Povídej, honě. Čík, tato, čík. Čo? Čo? Nedej tebe napít. Čík. Čo? Co tebe dělají? Čo, nedaj napít tebe. Čo? Píčkata. Píčkata. Líbat státu, že chceš. Líbat.